Der. Marie, tak se dort nejde. Nemůžu se na to dívat. Má upatlaný prsty. Prosím tě, nechýbej, je to její to. Všechno nejlepší, Maruško. Neřekne, ani nepoděkuje. Marie. Marie, slyšíš mě? Uklidni se, Lído, proč jsi tak prudká? Marie, tohle je Viktor. Tohle je Viktor. Chodíme spolu 3 měsíce. Rádi bychom, kdyby byla tak moc hodná. Šla dnes večer spát k rodičům do ložnice. Slyšíš mě, Marie? Pro Viktora by bylo nepříjemné spát s našima v ložnici. Marie, vždyť ty mi rozumíš? Budeš dnes večer tak hodná a půjdeš spát k našim do ložnice? Dokud jsem koupila v centru u Vlaska. Nebyl drahej. Prosím tě, Lído, ještě tohle sem tahej. V ložnici to máš dobrý. Nic jí nevšímej, Maruško. Ledaže bych. Je to samozřejmě na tobě. Pokud budeš jít chtít dnes k nám, budeme rádi. Bylo by to přeci jen zvláštní, kdyby spala u nás. Jestli chceš, udělej Lídě tu radost. Ale nemusíš. Proč jí to říkáš, mami? Jak to, že nemusí? Nemusí, to se ví. Nikdy nic nemusela, jen na prázdno kolikat. Táti, udělej něco, nebo půjdu teď a zavřu se tam. Nikam nechoď, Lído, chceš všecko pro sebe jedinou. Jdu, mami. Sedni si a seď! Marie, řekni nám prosím tě, co se stalo na vojně s Jiřím. Řekni nám, že všecko víš. Nemá to cenu. Předstírá to. Chtěla by něco říct. Možná jsme moc neurvali. Napilí do určitě. A určitě se nezbláznila. Blázni přece nemůžou být tak krásní.
Nesvítí jim vlasy jako tobě, Maruško. Kdo by jim dal krásu, že jo? Blázni, bejvaj špinový. Marie, jen takhle kefní, že půjdeš k našim. Lído! Ukážu ti kanára, Marie. Umí říkat der. Potrhuj s kanárem. Maruško, my tě máme všichni moc rádi. Asi to není všecko, co chceš. Rádi. No jasně. Jenže se tu všecko spiklo proti nám. Nikdo tady s nikým nemluvil. Já vím, ty dobrý polívky, a kolikrát se i otevřelo v okno, ale to mami nikoho nezajímá. A otec, že byl laskavý? A mlaskal těmi svými víčky při večerních zprávách. Vás! Já si nic nepamatuju, než jenom ty víčka. Padaly bomby, káně, nejspíš. A ty? Tady bejráš. Bejrej. Mně je to jedno. Stejně si bejrala celý život, no a co? Jsou jiný. Taky krásný. Když je fotěj, mají uplakaný oči. To jste měli špatný dětství? To jste měli špatný dětství, co pak Lído? Každou neděli do zoo a na zmrzlinu. Oříškovou, ovocnou, jahodovou a na hrochy, takhle to bývalo. A čistotní jste byli. Tramvaj do centra a zuby omejt. Ale Marie, ty nic neřekneš? Kam jdeš? Jde zase zpátky. Viktore, tak pro boha, vleďte tam, obsaďte to! Na co čekáš? Marie, prosím tě, nechoď zpátky. Prosím tě, nechoď tam. Já jsem byla rozčilená, ale ne, já už nebudu. Maminka má pravdu. Jo, ty si myslíš, co by se říkala, že jo? Ale ne, kolikrát jsem tě potřebovala. Mejdlo, oční stíny. Prosím tě, Marie, prosím tě, zůstaň tady s námi. Marie, pak tě nemá nenávidět. Je to asi ještě pana. Mačká se tam s náma. No taky zastav, přece si nemůže celý život dělat, co chce, ne? Marie, mámy jsou starý a hloupý, ale trochu uzný můžu. Já jsem byla po nocích doma. Ne, jak Jirka říkal, tady. Nejsem jako jiný mámy, co tancují. Požárnický, červenýho kříže. Marie, naposledy ti prosím, buď tady s náma. Přece si jednou může takhle mluvit. Ona nemluví. Vůbec nemluví. Jen se takhle podívá a zrovna do očí, jako by oči něco znamenaly. Takhle ukosem. No, jak říkám, ukosem. Jako by mi něco vyčítala. Tak to už musíš něco udělat, tatínku. Třeba obejmout nebo dát facku. No to zrovna hned ne. Celý život nic neděláš. Samej ouřad. To je povykování kvůli nějakému ouřadu. Ale že mi řeřicha usychá a že v moucem jsou moly, to nic. No. Marie, co se stalo na vojně s Jiřím? Chtěla bys nám něco říct, že jo? Chceš nám něco říct, že? Ten dort jsme koupili pod Blaska z centra. Prosím tě, co to vyvádíš? Pojď, Marie, posaď se a řekni nám, co tě trápí.
Maminka je rozčílená. Tolik roku si zavřená teď. Říkám jí, ať je. To bude výchovou, maminko. Výchova to je peklo. Hračky musí být v koutě, jehelníček nahoře na skříni. Co to žvaníš, tatínku? Jen ať po mně nekouká. Je tady přece Viktor, vidíš to, Viktore? Tak na co čekáš? No běž tam, obsad to. No teď už je pokojíček náš, ať už si spí kde chce. Počkej ještě. Klid. Jestliže něco řekne. Na co koukáš jako férie? Vído, sakra. Co pak se ví, kdo to byl Ofélie? No tak běžte, Viktore, běžte tam! To takhle nejde. Jak nejde? To přece nejde. Ale zítra už jedeš, zítra už tady nebudeš. Tak běž. To nám dělá schválně, Maruško, že? To děláš schválně. Ale po ten dort nic. Po ten dort přece nejde. Čokoláda stejně není pravá. Tak už nám řekni, co se stalo na vojně s Jiřím. Ty tvoje pohledy jsou hrozný. To mlčení, to je hrozný. Já nevím. Já už nevím. Ráda by se posadila. Řekla něco. Jenomže co? My už jsme starý. Jaký starý? Jaký starý? Přece Lída s námi mluví. Jirka by nikdy tohle neudělal. Ty nám náhodou řekli vždycky všecko. To je hnusný. Slyšíš? Jsi hnusná. Hnusná. Nenávidím tě. Chci jen, abys udělala těch pár kroků do ložnice. A víc už nikdy nic. Nikdy nic. Tak to aspoň ty Lídě udělej. Je to Káča hloupá. Je klidná a hodná. Ale mravy má divoký, no co je jí 18. Krása není všecko. Není nic. Já jsem byla taky krásná, moc krásná. A vidíš? Život je ubohý.